V rámci Evropského týdne mobility dnes probíhá akce Pásovec a moje bezpečná cesta do školy. Vzhledem k vytrvalému a silnému dešti je program dopoledne mírně pozměněn. Začínáme přednáškou v základní škole Komenského. Strážníci státní a městské policie České republiky si pro děti čtvrtých tříd připravili krátkou prezentaci, při které zdůraznili důležitost silničních předpisů. Zmíněna byla nutnost nošení helmy při jízdě na kole, i jako povinnou výbavu musí kolo mít, přecházení vozovky pouze na zelenou a také zásady při venčení čtyřnohých miláčků. Mezi ty samozřejmě patří vodění pejska na vodítku a uklízení hromádek, které pes při procházce přirozeně zanechává. Přednáška byla vedena zábavnou formou a děti byly aktivně zapojovány. Dnes by již určitě byly schopné říci, jaký je rozdíl v uniformě státní a městské policie. Ve znaku. Většině dětem se více líbil znak kralup, což je pro nás potěšující zprávou. Další rady se týkaly jízdy automobilem a nezbytností s tím spojených. U dětí se jedná především o pečlivé připoutání, ať už do autosedaček, či u starších běžnou formou připásání. Mluvčí státní policie Mělník Radomiry Felgrové jsme se zeptali, proč se akce nazývá Pásovec a jakou má mezi dětmi odezvu. Těmito preventivními pomůckami chceme ukázat, jak je důležité se v autě pásat, jak bezpečnostními pásy, tak u dětí, aby seděli v autosedačkách, že je to pro bezpečí pasažérů. Děkuji. Čas vás zeptám, jakou mají zpětnou vazbu nebo takovou odezvu tyto akce pro děti? Policie preventivní akce pořádá ráda a často. Je důležité, aby si veřejnost uvědomila, že policie není pouze represivní složka. Tyto prevence jsou důležité. My tyto akce pořádáme na školách po celém Mělnicku. Teoretická část byla zakončena praktickou ukázkou měření alkoholu pomocí dechového testu, který si na přání dětí vyzkoušela paní učitelka, někteří žáci i strážník městské policie. Po třídě kolovala pouta používaná při zadržení pachatele a strážník policie České republiky ukázal dětem i střelnou zbraň. Tu ale samozřejmě kolovat nenechal. Po přednášce se děti po skupinkách přesunuli na služebnu městské policie do Lobče. Tam jim strážníci předvedli, jak se používá radar na měření rychlosti a jak je možné rychleji jedoucí auto vyfotit. A my jsme se dětí zeptali, co si zapamatovali z předchozí přednášky. Když se třeba mámy nepřipoutávají, tak aby jsme jim to připomněli. Aby jsme uklízeli po svých pejskách. To, aby jsme měli na kole světla. Abychom měli odrazky na kole. Helmu. Chrániče. Nakonec poučného dopoledne děti dostali sladkou odměnu a symbolického pásovce, který by dětem měl při každé jízdě připomínat, že v autě se vždy musí připásat. Osvěta tohoto typu je především v dnešní automobilové době velmi důležitou. Děkujeme proto trpělivým strážníkům státní a městské policie za jejich čas strávený s dětmi.